Chůze síly Sobota 2. dubna 1962 Je smrt osoba, do Zeptal jsem se, když jsme se usadili na zápraží. V Don Juanových učích se objevil úžas. V ruce držel pytel s potravinami, které jsem mu přivezl. Opatrně ho položil na zem a sedl si přede mne. Povzbudilo mě to a tak jsem mu vysvětlil, že chci vědět, jestli je smrt osoba, nebo jestli je jako osoba, když se dívá na poslední tanec bojovníka. A jaký je v tom rozdíl? zeptal se Don Juan. Řekl jsem mu, že mě ten obraz fascinuje a že chci vědět, jak k němu došel, jak ví, že to tak je. To je všechno velice jednoduché. Ten, kdo je oddaný poznání, ví, že smrt je posledním světkem, protože vidí. Chcete říct, že jste sám byl svědkem bojovníkova posledního tance? Ne. Člověk být takovým svědkem nemůže, to může jenom smrt. Ale já jsem viděl svou vlastní smrt, jak mě pozoruje, a tančil jsem pro něj, jako kdybych umíral. Na konci mého tance smrt neukázala žádným směrem a moje oblíbené místo se netřáslo na rozloučenou, takže můj čas na této zemi se ještě nenaplnil a já jsem nezemřel. Když se tohle všechno dělo, měl jsem omezenou sílu a nechápal jsem, jaké úmysly má moje smrt, a tak jsem byl přesvědčen, že umírám. A byla vaše smrt jako osoba? Ty jsi ale divný pták. Ty si myslíš, že něčemu porozumíš, když se budeš ptát? Já si myslím, že ne, ale kdo jsem já, abych to mohl posoudit? Hm? Smrt není jako osoba, je to spíš přítomnost. Ale také bychom snad mohli říct, že to není nic a přece je to všechno. V každém ohledu budeme mít pravdu. Smrt je všechno, co člověk chce. Já dobře vycházím s lidmi, takže pro mě je smrt osobou. Také mám rád tajemství, proto pro mě má duté prázdné oči. Můžu se jimi dívat, jsou jako dvě okna a přesto se pohybují jako oči. A tak můžu říct, že smrt s prázdnýma očima vypadá jako bojovník, jenž na zemi tančí naposledy. Ale je to tak jenom pro vás, do a ne, anebo je to stejné i pro ostatní bojovníky? Je to stejné pro každého bojovníka, který má tanec síly a přece není. Smrt je svědkem posledního bojovníkova tance, ale způsob, jímž bojovník vidí smrt, je osobní věc. Může být jako cokoliv, jako pták, světlo, osoba, keř, oblázek, cár mlhy nebo přítomnost čeho si neznámého. Don Juanovi představy smrti mě znepokojovaly. Nedokázal jsem najít přiměřená slova, abych vyslovil svoje otázky a zakoktal jsem se. Don Juan na mě s úsměvem upřeně zíral a pobízel mě, abych to řekl. Ptal jsem se ho, jestli způsob, jimž bojovník vidí svou vlastní smrt, závisí na tom, jak byl vychován. Vzal jsem si jako příklad indiány kmene Juma a indiány Jaky. Domníval jsem se, že kultura podmiňuje způsob, jakým člověk vidí smrt. Nezáleží na tom, jak byl člověk vychován, řekl Don Juan. Jedině osobní síla rozhoduje o tom, jak člověk něco dělá. Člověk je pouze souhrnem své osobní síly a tento souhrn rozhoduje o tom, jak bude žít a jak umře. A co je to osobní síla? Osobní síla je pocit, něco jako když jsi šťastný. Můžeš to také nazývat rozpoložení. Osobní síla je něco, co člověk získává bez ohledu na svůj původ. Už jsem ti říkal, že bojovníkem je ten, kdo loví sílu a že tě učím, jak sílu lovit a ukládat. Potíž ovšem je přesvědčit tě o tom, ale to je potíž, kterou máme všichni. Musíš věřit, že můžeš osobní sílu používat a že je možné ji ukládat, ale dosud se s o tom nepřesvědčil. Řekl jsem, že mě ovšem dostatečně přesvědčil a že všemu věřím jako ostatně vždycky, Don Juan se zasmál. Já nemluvím o tomhle přesvědčení. Dvakrát až třikrát mi jemně poklepal na rameno a dodal s potlačovaným smíchem, nemusíš mi ale lichotit, vždyť to víš. Pocítil jsem povinnost ho ujistit, že to míním vážně. O tom nepochybuji. Ale být přesvědčen znamená, že umíš sám jednat. A ještě tě bude stát značné úsilí, než toho budeš schopen. Musíš toho udělat mnohem víc, teprve si začal. Chvíli mlčel. Po tváři se mu rozlil mírný výraz to je zvláštní, jak mi občas připomínáš mne samotného. Já jsem taky nechtěl jít po stezce bojovníka. Byl jsem přesvědčen, že všechna ta námaha je k ničemu a protože všichni jednou umřeme, jaký je potom rozdíl v tom, jestli člověk je bojovníkem nebo není. Ale mýlil jsem se. Kdykoliv si opravdu uvědomíš, že se mílíš, celý svět se změní, potom můžeš říct, že jsi přesvědčen, Dál můžeš jít sám a sám se můžeš dokonce stát i člověkem, který poznal. Zeptal jsem se ho, co má na mysli tím člověkem, který poznal. Člověkem poznání je ten, kdo poctivě prochází všemi obtížemi učení, ten, kdo nespěchá ani neuhýbá a kdo dojde kam až může dojít v odkrývání tajemství osobní síly. O tomto pojmu mluvil jen stručně a posléze toto téma hovoru zcela zavrhl, protože prý se mám zabývat jen tím, jak nazbírat osobní sílu. Ale já to nechápu, protestoval jsem. Opravdu nejsem sto pochopit, nač míříte. Lovit sílu je velmi zvláštní událost. Nejdřív se to musí stát představou, potom to musíš dávat dohromady kousek po kousku a pak bác. A je to tady. Ha, a jak se to stane? Don Juan se postavil a začal si protahovat paže a prohýbat záda jako kocour. Jako obvykle mu v kostech hlasitě praskalo. Deme, oznámil mi, máme před sebou dlouhou cestu. Ale já se vás chci zeptat natolik věcí. Deme teď na místo síly, řekl Don Juan a odešel dovnitř. Proč si ty otázky nenecháš, až tam budeme, budeme mít možná příležitost mluvit? Myslel jsem si, že pojedeme autem a tak jsem se zvedl a šel jsem k autu, ale Don Juan na mě zavolal z domu a řekl, abych se chopil své síťovky s tykvemi. Čekal na mě na kraji pouštního chaparalu za domem. Musíme si pospíšit. K západnímu předůří pohoří Sierra Madre jsme dorazili kolem třetí odpoledne. Den byl teplý, ale k pozdnímu odpoledni se vítr ochladil. Don Juan se posadil na kámen a dal mi znamení, abych učinil totéž. Co tady budeme tentokrát dělat, done Juane? Ty moc dobře víš, že jdeme lovit sílu. To vím, ale co konkrétně budeme dělat? Ty přece víš, že nemám nejmenší ponětí. Chcete snad říct, že se nikdy nezidíte nějakým plánem? Lovit sílu je zvláštní věc. Nedá se to dopředu nějak naplánovat. Právě to je na tom tak vzrušující. Bojovník sice jedná, jako kdyby měl plán, protože má důvěru ve svou osobní sílu, ví s určitostí, že ho přiměje jednat tím nejvhodnějším způsobem. Namítl jsem, že to, co říká, si vledačem zprotiřečí. Kdyby bojovník už osobní sílu měl, tak proč by ji měl lovit? Don Juan pozvedl obočí a naznačil předstírané znechucení. To ty přece lovíš osobní sílu. Já jsem bojovník, který už ji má. Ptal se s mě, jestli mám plán a já jsem ti řekl, že důvěřuji své osobní síle, která mě povede a že žádný plán nepotřebuji. Chvíli jsme seděli a pak jsme šli zase dál. Svahy byly velmi strmé a šplhání nahoru pro mě bylo nesmírně obtížné a namáhavé. Za to vitální energie Dona jako jakoby neměla konce. Neběžel ani nespěchal, šel vytrvale a neúnavně. Všiml jsem si, že se dokonce ani nepotí, i když šplhal na obrovský takzka kolmý svah. Když jsem dolezl nahoru, Don Juan už tam na mě čekal. Sedl jsem si vedle něj a měl jsem pocit, že mi srdce v hrudi snad pukne. Lehl jsem si na záda a podzemně doslovalil. Don Juan se nahlas zasmál a chvíli se kutálel sem a tam. Tenhle pohyb mi pomohl zase chytit dech. Řekl jsem mu, že jsem prostě ohromen jeho fyzickou zdatností. Hm, celou tu dobu se snažím na to upoutat tvou pozornost, řekl Don Juan. Vy vůbec nejste starý, Don Juane. Samozřejmě, že nejsem. Celou dobu se snažím, aby si z toho všiml. Jak to děláte? Já nic nedělám. Moje tělo se cítí skvěle a to je celé. Zacházím sám se sebou velmi dobře a proto nemám důvod cítit se unavený nebo nesvůj. Tajemství není v tom, co se sebou dělám, jako spíš v tom, co nedělám. Čekal jsem, až mi to vysvětlí. Zřejmě si byl velmi dobře vědom, že mu nejsem z toho rozumět. Usmál se jako člověk, který ví, oč jde, a vstal. Tohle je místo prostoupené silou. Najdi, kde tady na tomhle vrcholku budeme nocovat. Začal jsem protestovat. Chtěl jsem, aby vysvětlil, co nemám dělat svému tělu, Don Juan však učinil rozhodné a zamítavé gesto. Přestaň s těma řečičkama, řekl tiše. Tentokrát pro změnu něco dělej, nezáleží na tom, jak dlouho ti bude trvat, než najdeš vhodné místo k odpočinku. Třeba ti to bude trvat celou noc. Není ani důležité, jestli to místo najdeš, jde jen o to, aby se ho pokusil najít. Odložil jsem blok a vstal. Don Juan mi připomněl, jak už to udělal nesčetněkrát, kdykoliv mě požádal, abych našel místo k odpočinku, že se musím dívat a nezaostřovat na žádné konkrétní místo, že musím šilhat, až budu mít rozostřený pohled. Začal jsem přecházet sem a tam prohlížet zemi přivřenýma očima. Don Juan chodil pár metrů vpravo ode mě a několik kroků za mnou. Nejdříve jsem prošel vrcholek po obvodu, Měl jsem v úmyslu se dostat doprostřed ve spirále, ale jakmile jsem obešel celý obvod, Don Juan mě zastavil. Řekl mi, že jsem se zas podvolil svému sklonu jednat podle zvyku, sarkastickým tónem dodal, že jistě chci proskoumat celé to území systematicky, ale že tímhle strnulým způsobem nedokážu vhodné místo vnímat. Dodal, že on sám ví, kde to místo je, takže nemám žádnou šanci na improvizace. Ale jak jinak to mám dělat? Don Juan mě přiměl, abych si sedl. Potom z řady keřů utrhl po jednom lístku a dal mi je. Přikázal mi, abych si lehl na záda, uvolnil si opasek a lístky si položil na krajinu kolem pupku. Dohlížel nad mými pohyby a potom mi dal pokyn, abych si ty listy přitlačil oběma rukama k tělu. Pak mi přikázal zavřít oči a upozornil mě, že jestli chci mít dobré výsledky, nesmím ty lístky pustit ani otevřít oči a nesmím se ani pokoušet posadit se, až mi tělo posune do polohy v níše síla. Uchopil mě pod pravou paží a začal mnou točit kolem dokola. Měl jsem neodolatelnou touhu pokukovat přivřenými výčky, ale Don Juan mi rukou přikryl oči. Přikázal mi, abych se soustředil pouze na pocit tepla, které vychází z lístků. Chvíli jsem ležel bez nutí a potom jsem začal pocitovat zvláštní teplo, které vyzařovalo z listí. Nejdříve jsem je cítil dlaněmi, potom se teplo rozšířilo po břiše a nakonec mi doslova zaplavilo celé tělo. V několika minutách mě pálila chodidla takovým žárem, že jsem si vzpomněl na doby, kdy jsem mýval vysoké horečky. Řekl jsem Donu Chuanovi, jak nepříjemný je ten pocit a že mám chuť si zout boty. Don Juan mi odpověděl, že mi pomůže vstát a že nesmím otevřít oči, dokud mi neřekne. Nakázal mi stále tlačit lístky k břichu, dokud nenajdu vhodné místo pro odpočinek. Když jsem už byl na nohou, zašeptal mi do ucha, abych otevřel oči a abych chodil na zdař Bůh a nechal se vést silou těch lístků. Začal jsem bezcílně chodit. Měl jsem v těle nepříjemný žár, byl jsem přesvědčen, že mám vysokou horečku a zcela jsem se zabral do snahy přijít na to, jakými prostředky ji Don Juan vyvolal. Don Juan chodil za mnou. Najednou vydal strašlivý skřek, který mě málem paralyzoval. Se smíchem mi vysvětlil, že náhlé zvuky zahánějí nepříjemné duchy. Zašilhal jsem očima a chodil jsem na zdař Bůh tam asi půl hodiny. Během té doby se nepříjemné horko v těle změnilo v příjemné teplo. Chodil jsem po kopci sem a tam a pocitoval přitom velikou lehkost. Nicméně jsem byl zklamán, očekával jsem, že vysledují nějaké vizuální jevy, ale v periférii zorného pole jsem neviděl vůbec žádné změny, žádné neobvyklé barvy ani temnou hmotu. Nakonec mě šlehání unavilo a tak jsem otevřel oči. Stál jsem před malou pískovcovou římsou, která byla jedním z mála holých skalnatých míst na vrcholku. Zbývající terén byl pokryt zeminou, z níž sem tam vyrůstaly keříky. Zdálo se, že vegetace tady kdysi vyhořela a že nový porost ještě plně nedozrál. Z neznámého důvodu mi ta pískovcová římsa připadala krásná. Dlouho jsem před ní stál. Potom jsem si na ní jednoduše sedl. Skvěle, skvěle. Poplácal mě Don Juan po zádech. Potom mi přikázal opatrně vytáhnout lístky z podšatů a rozmístit je na té skále. Jakmile jsem sundal lístky z kůže, okamžitě jsem vychladl. Změřil jsem si tep, zdálo se, že je zcela normální. Don Juan se smál a říkal mi doktor Carlos, Požádal mě, abych mu taky změřil tep. Říkal, že to, co jsem cítil, byla síla lístků a že mě ta síla vyčistila a umožnila mi splnit můj úkol. S naprostou upřímností jsem trval na tom, že jsem neudělal nic zvláštního a že jsem si na to místo sedl, protože jsem byl unaven a protože se mi barva toho pískovce moc líbí. Don Juan nic neříkal, stál několik kroků ode mě najednou vyskočil dozadu a neuvěřitelně čile se rozběhl a přeskočil pár keřů k vysokému skalnatému hřebeni, který byl dost daleko. Co se děje? zeptal jsem se vyplašeně. Sleduj směr, kterým vítr odfoukne tvoje lístky, rychle je spočítej. Vítr přichází, půlku si jich schovej a dej je zpátky na břicho. Napočítal jsem dvacet listů. Deset jsem si jich strčil pod košily a potom silný poliv větru rozptýlil zbývajících deset listů západním směrem. Když jsem viděl, jak jsou ty listy odfoukávány, měl jsem až strašidelný pocit, že je nějaká skutečná bytost úmyslně smetává do beztvaré hmoty zeleného křoví. Don Juan se vrátil na místo, kde jsem byl a sedl si vlevo ode mě tváří k jeho. Dlouho jsme nepromluvili ani slovo. Nevěděl jsem, co bych řekl. Byl jsem vyčerpaný. Chtěl jsem zavřít oči, ale neodvážil jsem se. Don Juan si určitě všiml, v jakém jsem stavu a řekl, že mohu usnout, že to bude v pořádku. Abych si přidal ruce na břichu na lístky a snažil se mít pocit, jako bych ležel zavěšen na loži z provázků, které pro mě vyrobil na mém oblíbeném místě. Zavřel jsem oči. Zaplavila mě vzpomínka na mír a plnost, které jsem prožil ve spánku na onom vrcholku. Chtěl jsem zjistit, jestli mám opravdu pocit, že vysím zavěšený, ale usnul jsem. Probudil jsem se těsně před západem slunce. Spánek mě posílil a nabil energií. Don Juan také usnul. Otevřel oči ve stejnou chvíli jako já. Bylo větrno, ale zimu jsem nepocitoval. Listy na břiše hřály jako píčka, jako nějaké ohřívadlo. Zkoumal jsem okolí. Místo, které jsem vybral k odpočinku, mělo tvar malého bazénku. Mohli jsme tam sedět jako na dlouhé pohovce a dostatečně velká skalní stěna posloužila jako opěradlo. Zjistil jsem, že mi sem Don Juan přinesl i bloky na psaní a dal mi je pod hlavu. Ty to místo našel, usmál se na mě. A celá ta akce se odehrála tak, jak jsem ti říkal. Síla tě jsem dovedla, aniž si s něco musel plánovat. Co jste mi to dal za listy? Úplně mě pohltil fenomen tepla, které vyzařovalo z listů, že jsem se cítil tak příjemně i bez deky a teplého oblečení. Jsou to prostě listy, řekl Don Juan. Chcete snad říct, že můžu jen tak natrhat listy z každého keře a že na mě budou mít stejný účinek? Ne. Já přece neříkám, že to můžeš udělat ty sám. Ty nemáš žádnou osobní sílu. Říkám ti, že ti pomůžou jakékoliv listy, jestliže ovšem ten, kdo ti je dá sílu, má. To, co ti dneska pomohlo, nebyly listy, ale síla. Vaše síla, donechuane? Myslím, že bys mohl říct, že je to moje síla, i když to tak vlastně není. Síla nepatří nikomu, někdo ji umí sbírat a potom ji může přímo předávat. Víš, klíč k uložené síle je v tom, že ji můžeš použít jen na to, aby spomohl ukládat sílu zas někomu druhému. Zeptal jsem se, jestli to znamená, že jeho síla se omezuje jen na to, aby pomáhala druhým. Don Juan mi trpělivě vysvětloval, že může svou osobní sílu používat, jak chce, na všechno, co on sám chce, ale když přijde na to, že by ji chtěl přímo předat dalšímu člověku, bude to k ničemu, leda že by ji ten člověk chtěl použít při hledání své osobní síly. Všechno, co člověk dělá, závisí na jeho osobní síle. Proto pro toho, kdo žádnou sílu nemá, jsou skutky člověka, který má sílu zcela neuvěřitelné. I na to, aby člověk vůbec začal chápat, co síla je, je třeba sílu mít. Tohle se ti pořád snažím říct. Ale já vím, že tomu nerozumíš ne proto, že bys nechtěl, ale proto, že máš velmi málo osobní síly. A co bych měl dělat, Donekhuane? Nic. Jen pokračuj tak, jako teď. Síla ti najde cestu.